zaměstnanci služby nějaký ty věci máte? Máte nic? Taxametr vám běží. Máte vozidlo v evidenci vozidel taxislužby? Takže jezdíte... Na černo, jsem to říkal Šunkovi. Úplně na černo. Jezdil jste někde oficiálně? Ne. Nejezdil jste někde oficiálně. Dostal jste nějaký obsílky o zákazu? Pokutu jsem dostal. Pokutu? Za co? No, za správní řízení do 5000. A za co? To už mě chytli jedno. A za co jste to dostal, tu pokutu, ale? Za to, že to děláte na černo? Ano, ano. Ten taxametr si již tak vypněte. No. Vytiskněte mi ten záznam z toho, co vám vyleze. To netiskne ani. Že tam není tiskátko. Takže to jenom dělá, že to tiskne. No, jenom to dělá.